Milí seniori, i když asi bych raději řekl drahé babičky, drazí dědečkové, chtěl bych vám popřát k dnešnímu Mezinárodnímu dni seniorů. Co přát? Pochopitelně hodně zdraví, protože to je asi a nejen v posledních dnech to nejdůležitější. Taky nějaké to štěstíčko, ať se k vám přikloní, třeba až budete sázet sportku nebo tak nějak. No a pochopitelně také přízeň vašich blízkých. To všechno potřebujeme my všichni, ale vám to přeji z celého srdce, protože vy jste pro nás udělali moc a věřím, že jednou, až já budu ve vašem věku a budu bilancovat, takže se budu také ohlížet zpátky za svým životem a budu říkat, tak máš hotovo, Vladimíre. Takže vám děkuji za všechno, co jste pro nás udělali a přeji vám k vašemu svátku jenom a jenom to nejlepší. Krásný den všem do Moravskoslezského kraje, obzvláště pak do Bruntálu, který miluji a určitě pokud sledujete televizní seriály, tak víte, že já do Bruntálu, na rozdíl od některých mých kolegů, kteří tvrdí, že to není pravda, jezdím minimálně dvakrát ročně. Takže zdravím všechny bruntálské a už se těším, až se opět uvidíme pěkně tváří v tvář, protože doba je taková, jaká je a musíme se teď potkávat jen skrz objektiv a ve vašem případě tedy skrze tablety, počítače a chytré mobilní telefony. Já doufám, že už brzy se potkáme pěkně tváří v tvář, a to nejen v Bruntálu, ale v celém Moravskoslezském kraji, tak jak jsme zvyklí, pěkně na představeních a pěkně budeme zpívat spolu nahlas a naplno. Připravil jsem si pro vás dvě písničky. První, tedy nebudu říkat písnička, je to hned směs největších hitů krále světového rock'n'rollu, protože jsem slíbil, že když slavíme svátek seniorů, tak bych měl jít pěkně hezky do historie. Tak půjdeme na přelom 50. a 60. let a zazní nejslavnější písně Elvise Presleyho. Bude to směs, ve které zazní dvě jeho slavné balady a dva jeho slavné rock'n'rolly, což znamená, že v první části se k sobě, pokud máte ke komu doma, hezky přitulte. No a v té druhé už pěkně vyskočit a udělat něco pro své zdraví, to znamená rozhýbat se a tančit. Dámy a pánové, Mr. Elvis Presley. What's mercy? Only fools rush in. For ark and hell, falling in love with you. For ark and hell, falling in love with you. You saw me crying in the chapel. The tears I shed were tears of joy. I know the meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Just a plain and simple chapel where humble people go to pray. I pray the Lord that I'll grow stronger as I live from day to day. Now, ladies and gentlemen, rock and roll. You know I can't be found sitting home all alone. If you can come around, at least please tell the phone. Don't be cruel, do what is true. And baby, if I made you mad for something I might have said, please don't forget the past. The future looks bright ahead. Don't be cruel, do what is true. I don't want no other love. Baby, it's just you I'm thinking of.
You ain't none but a hound dog. You cry all the time. You ain't none but a hound dog. You cry all the time. The shadow was high class. Well, that was just a lie. Well, the shadow was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never gone rabbit and you ain't all brown of mine. All right! Woo! To byl král rock and roll, Mr. Elvis Presley. To se nestejte, tleskejte klidně na hlas. To klidně tleskejte na hlas, technika může tleskat, proč by nemohla? Přátelé, máme tady pár kamarádů, oni se bojí tleskat, aby to nevypadalo jako, že tu nejsem sám, ale já tu nejsem sám. Nejsem tu úplně sám, nemusím tu být úplně sám. Je nás tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no. To je i podle nového nařízení správně, 10. Ha! No. Pán Bůh s námi jazdí pryč, ať už tato věc skončí. No, přátelé, jdeme k další písni. Já stále zdravím do svého milovaného Bruntálu. I love you, Bruntál. A samozřejmě do celého Moravskoslezského kraje, protože tam jezdíme pravidelně a velmi rádi a věřím, že tam zase brzy pojedeme. Už se nemůžu dočkat. Věřte mi, že už se nemůžu dočkat, až se opět potkáme v Opavě, v Ostravě, prostě kdekoliv v blízkosti. Samozřejmě v samotném Bruntálu, v Krnově, v Šumperku, já nevím, kde prostě všude, a i když Šumperku už je níž, to je olomoucký, abych to nesplet. Prostě na té naší krásné Moravěnce. No, teď, přátelé, se z Moravy podíváme ještě kousíček dál na východ, o kousek dál do země, kde, jak já říkám, do země, kde včera bylo ještě doma. Ano, to je na Slovensku, přátelé. Neplést si ze zemí, kde včera bylo už pozejtří, to je ještě dál a tam bych se podívat zrovna nechtěl momentálně. Teď bych rád tedy přivedl ze Slovenska jednoho našeho kolegu, i když ze Slovenska, on už teď bydlí v Praze, takže už je to vlastně Pražák, i když je to původně slovenský interpret. A dokonce v roce 1982 našeho Káju připravil o Zlatého Slavíka. Možná už tušíte, dámy a pánové, že přichází Miroš Birka a pochopitelně zpívejte se mnou, protože tohle je obrovský hit. Je to právě píseň z roku 1982. Bílý kvet. A poli všetci. Bílý kvet, darujem ti bílý kvet. Bílý kvet, můžu ti ho za. Připrav na život s ním, připrav na život.
Děkujem, jsem zvyknutý. Děkujem, děvčata. Co to říkám? Děkuji samozřejmě těm přítomným, kteří se nestyděli zatleskat. Děkuji vám samozřejmě, protože potlesk neodmyslitelně prostě k naší profesi patří a já tady doufám, že ti z vás, kteří se dívají doma u svých mobilních telefonů, tabletů, u svých počítačů, můžete zatleskat aspoň na dálku. Já budu podvědomě tušit, že to děláte a budu se tetelit blahem, že i na tuhletu šílenou dálku to jde. Ještě jednou bych chtěl pozdravit všechny v Moravskoslezském kraji, to je strašný, když to člověk takhle, řekněte to třikrát za sebou, Moravskoslezský kraj, Moravskoslezský kraj, Moravskoslezský kraj, vyšlo to? Mám těžší jazykolamy, třeba dolar, rubl, libra, dolar, rubl, libra, dolar, rubl, libra. Tohle si doma zkoušejte před spaním a zaručeně to s vámi sekne. Ovšem, teď bych tedy ještě jednou rád pozdravil všechny v Moravskoslezském kraji a jak už jsem říkal, mé speciální přání letí do Bruntálu. Ahoj. Teď dostanete ještě prostor trošku se uvolnit a představit si třeba, že jste v Brazílii na karnevalu nebo v Mexiku a tančíte tam na pláži v Acapulku nebo v Cancúnu. Zkrátka dobře, podíváme se do Latinské Ameriky. Před námi je totiž vystoupení latinskoamerických tanců a nezatančí vám nikdo menší než naši dnešní hosté z tanečního studia Tanec Kladno, kde tančí pod vedením Lukáše Chmelíka a Zuzany Šťastné. Dámy a pánové, dnes podruhé, já jsem řekl večer zase, že jo? To nevadí. Berte mě sportovně, já jsem zvyklý z práce. Václav Pokorný a Zuzana Opatrná. Tak to byl první tanec naší ukázky latinskoamerických tanců a teď si dáme tanec, který věřím, že si doma dokážete zatančit všichni. Je to totiž král tanečních, slavná čača.
Ča-ča-ča, señorita. To byla krásná ča-ča v podání Vaška a Zuzanky. A my se dostáváme k třetímu tanci a tady už půjde o vášeň. Ano, trošku si odpočiňte, protože teď budete sice tančit pomaleji, ale o to více vášnivěji, protože přichází kubánský tanec lásky. Je tady rumba. To the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, hey, hey. But everything gon' be alright, gonna raise a glass and say, hey. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. Do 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 do. Memories bring back, memories bring back you. Nádhera, co říkáte? Jsem velmi rád, že nám Vašík se Zuzankou dávají tak nádhernou možnost cestovat, protože z prosluněné Havany a z pláží Kuby se teď vrátíme zpátky na evropský kontinent a hádejte, kam si to naštrádujeme. Rovnou do Španělska, na koridu. Ano, dámy a pánové, zkuste si představit, že jste právě teď v madridské aréně. Přichází toreador se svou muletou a snaží se tančit, jako by zešílel. Přichází Paso Doble. Finálovým tancem většiny soutěží v latinskoamerických tancích je tanec, kterému moje maminka říká pracovně rokec. Vždycky říká, pojď, dáme si rokec. Ovšem pro milovníky tance a hlavně pro profesionály se tento tanec, dámy a pánové, jmenuje jive. Takže v podání Vašíka a Zuzanky, říkám-li to tak správně, ano, ještě mají taková krásná příjmení, protože Václav je pokorný a to se na tanečníka sluší. A Zuzanka, ta je zase opatrná, když vidí Václava. Vůbec se tomu nedivím. Dámy a pánové, jive! Come on, turn the radio on, it's Friday night and I won't be late.
štěstí.